Vážení diváci, dobrý den a vítejte u sledování dalšího Expressu. Na tomto místě se nenacházíme náhodou. Metrobus totiž právě jedná s Prahou o získání této budovy do své správy. Otevřeli bychom tak nová studia, otevřeli nové kanceláře, najali plno nových lidí a stali bychom se plnohodnotným informačním serverem. Tak vydržte u sledování až do konce, ať zjistíte, jak jednání dopadla. Trolejbusy už jsou doslova před branami Prahy. Kromě zahájení výstavby trolejbusové trati z Palmovky do Čakovic, dopravní podnik vysoutěžil dodavatele na 15 kloubových trolejbusů s bateriemi. V konkurenci v podobě Škodovky a Hesu vyhrála Sorka s modelem TNS18, do nichž dodá elektrovýzbroj Seželek. Vozy pojmou celkem 134 osob, z nichž 39 najde i místo k sezení. Ve výbavě nebude chybět systém pro počítání cestujících, kompletní kamerový systém interiéru i exteriéru a systém energetického managementu. Dva trolejbusy budou mít navíc automatické zařízení pro postřih trolejí proti námraze. Za jeden dodaný trolejbus zaplatí dopravní podnik necelých 15 milionů korun. Kabinet Petra Fialy schválil snížení slev na jízdném pro studenty a seniory ze 75 na 50%. Ty současné platí od 1.9.2018. Rozsah slev zůstane zachován, avšak slevy bude moct čerpat nová skupina osob, konkrétně lidé v invalidním důchodu v nejvyšším, to je třetím stupni. Státní rozpočet počítá s vyčlením 2,5 miliardy korun, avšak statistikové předpovídají až 4 miliardy. Úprava by měla začít platit 1. dubna. Otázkou je, jak se k této změně postaví třeba Středočeský kraj, který nyní plně dotuje autobusovou dopravu pro seniory nad 70 let a ti tak jezdí zdarma. Jako morová epidemie se začal Středočeským krajem a Prahou šířit nový, druhý, jednotný nátěr pražské integrované dopravy. Nějakým tím autobusem s pár červenobílými svislými pruhy se už může zostudit většina dopravců systému PIT. V poslední době nové barvy míří také na autobusy značky MAN, u které se definitivně pohřbila jakákoliv pravidelnost nových barev. Dosud udržovaný standard, že červené pruhy mají zvýrazňovat nikoli dveře, ale kola autobusu, vyvrátil tento model MAN Lion City L, kde pruhy nerespektují vůbec nic, a předpoklad, že pruhy mají být stejně dlouhé, zase tento MAN Lion City 18C, kde asi grafikovi ulítl štětec. Vidíte-li tedy v nových barvách aspoň nějaký náznak pravidelnosti? Dejte nám o něm prosím vědět do komentářů. Vrchlického sady převezme pod svou správu pražský magistrát. Dosud byl nechvalně proslulý prostor před hlavním nádražím, známý také jako Sherwood, ve správě městské části Praha 1. Změna ovšem byla nutná z důvodu chystané výstavby tramvajové tratě a s tím související plánované revitalizaci přednádražního prostoru. Po spoustě let tak zmizí jedna velká ostuda, která byla pro řadu turistů tím prvním, co po svém příjezdu do Prahy spatřili. O každém metru přidaného pruhu pro autobusy jistě informovat nemusíme, ale tento je jedinečný. Byl vysoutěžen zhotovitel pruhu na D0 mezi Černým mostem a Běchovicemi, který o několik minut zrychlí linky 240 a 250. Jedinečnost tkví v tom, že úspěšným zadavatelem není Praha, nýbrž státní ředitelství silnic a dálnic. Praha připravuje transformaci pilotního projektu se zapojením sdílených kol v pražské integrované dopravě do trvalého provozu. Během zimních 3 měsíců udělalo 7200 uživatelů přes 72 000 výpůjček. Ukazuje se tak, že kolo je skvělým doplňkem k systému městské hromadné dopravy. Dopravní podnik města Olomouce převzal novou tramvaj Evo 1 od společnosti Pragoimex. Oboustranná tramvaj je v Česku unikátem. Žádný jiný dopravní podnik dosud za solovůz nezaplatil tolik, jako ten olomoucký. Na celém modelu nás kromě ceny činící 27,5 milionů zaráží i to, že z jedné strany má vůz 4 dveře a z druhé jen 3. K velmi trapné šlamastice došlo na začátku roku u z Německa přivezených motoráků Stadler. Od nového roku většině vlaků přestal fungovat software, a tak muselo dojít jen po pár týdnech provozu k jejich odstavení a opětovnému nahrazení šukafony či regionovami. Od minulého týdne vlaky opět jezdí. Můžete je potkat na tratích z Kralup nad Vltavou do Velvar, respektive Slaného a Loun, nebo mezi Louny, Lovosicemi a Českou Lípou. Praha si teď užívá zaslouženou zimní přestávku před jarní sezónou tramvajových výluk. Omezení na pražské tržnici ji skončilo a je jediné aktuálně platné omezení je tak zkrácení linky 25 na Starý Hloubětín z důvodu opravy kolejí v obratišti Lehovec. Tímto jsme se probarvili na samotný konec Expressu a vás jistě zajímá, jak to dopadlo s touto budovou. No, nebudeme ji mít.
jak jinak. Za to ale budeme dnes večer jednat na zastupitelstvu Prahy o petici proti přebarvování pražské integrované dopravy. A pokud nám chcete pomoci, napište svému zastupiteli, co si o nových barvičkách myslíte. Protože tý Praze to vybarvíme. To je ode mě vše, sledujte nás dále a čus bus metrobus.